Zdravím vás všechny. Tohle je jenom takový krátký video, protože je s pořadovým číslem 100, takže jsem chtěl udělat takový speciálnější trošku, nebo mám speciálnější. Nechtěl jsem, aby z tím video byl druhý díl 2, takže asi proto jsem udělal video navíc. Jinak, jak jste si asi všimli, tak jsem dlouhodobu nic nenahrávám, tak půl roku skoro. Protože nějak nebyla příležitost, ale teď jsem se do toho zase nějak dostal, takže se můžete těšit na další videa. Jinak nutno podotknout, že mě hodně překvapilo, že i během 5 nebo 6 měsíců míně aktivity se mi zvednul počet odběratelů asi o 50. Což teda bylo fakt, jako jsem koukal, vzhledem k tomu, že jsem nenahrával žádný videa, že o ně docela zájem dost, jako. Takže chci poděkovat všem, co si dali odběr. A klidně si přijďte i přátelství ke mně, protože já většinou to nestíhám sledovat, koho už mám a koho ne z těch lidí. A, takže, ale budu rád, když vás budu mít jako přátelé všechny, jo. Takže díky za podporu, která, jak jsem řekl, mě trošku překvapila. A teď teda už budou normálně zase po nějakou dobu další videa. Každý pátek bude jeden díl The Way. Takže bych řekl, že to vystačí docela dlouho, než to dohrajem celý. A potom samozřejmě asi, když budou prázdniny nebo tak, tak budou videa častější, ale teďko po dobu školy prostě jsem udělal kompromis. Jedno video týdně, aby se neřeklo a aby to mi to vyhovovalo časově i prostě obecně, aby nebyly žádný problémy a abych měl jistotu, že každý ten pátek bude jeden díl 100%. Jinak na pozadí jsem si dal, jak vidíte, za tu dobu jsem se nezměnil, pořád jsem Steel Dude, o celý Pokémoni furt vedou. Jinak chtěl bych poděkovat teda ještě jednou všem, co koukají na mý videa, co se jim líbí a co píšou komentáře nějaký, protože je vždycky dobrý mít nějaký feedback. Jinak, co se týče dalších videí, co budu nahrávat někdy, další let's playe, no momentálně nemám v plánu nic víc než to The Way, protože čím víc toho rozehraju, tím víc bude zase, už vidím, že to zase pak nedohraju nic, takže ne, děláme změnu, tentokrát bude jenom The Way a až dohraju, uvidím, buď po dohrání celé hry, nebo po dohrání první epizody si dám něco menšího jakoby pro změnu a pak se bude pokračovat, nebo to ještě nevím, to se dovíte v dalších videích, které budou následovat časem. Jinak ještě vysvětlím situaci ohledně rozehraných her, protože to ví jenom pár lidí, takže aby to věděli všichni. Jak jsem nahrával Pokémon Leaf Green Adventure, tak z určitýho důvodu, z důvodu, že táta si chtěl vypálit filmy na kompu, jsem byl nucený si přesunout ty savey z her, protože jsem měl plný disk. No a protože jsem si přesunul savey, tak už mi je to nebere ta hra, takže od začátku to hrát nechci. A na notebooku to už bych to musel rozehrát od začátku a to mi přijde zbytečný, takže to nebudu dělat už, takže jak říkám, kdyby někdy jsem vrátil ty savey do počítače a bralo mi je to, tak potom to dohraju třeba ten Leaf Green. Co se týče Raymana 2 a Chrono Triggeru, tak ty asi dám k ledu úplně teďko, protože Chrono Trigger teď mám hraju to The Way, což je podobný styl, tak nechci hrát skoro stejné hry. To je první věc. Druhá věc, že je k Raymanovi a to je to, že teď už v podstatě jsem odkázaný jenom na notebook a na něm takhle náročné hry nerozjedu v emulátoru, jako, takže to nemůžu si zahrát už. Takže možná potom někdy se k tomu vrátím, když to půjde. Ale v nejbližší době to tak nebude. Tak, to je asi tak všechno, jinak co se týče
ostatních let's playerů, tak jsem byl potěšený, že se docela ujalo v poslední době hodně let's playů, jako že hodně lidí začalo dělat ty videa, což není na škodu, i když teda já, abych se přiznal, nikdy nestíhám sledovat videa ostatních, takže třeba Tifovo videa jsem už neviděl a ani nepamatuju, jako vím, že poslední video asi, co jsem viděl, byl ten Emerald, poslední díl, jak to dohrál teďko někdy, ale jinak jsem nesledoval třeba nic vůbec Mafii ani tak, že prostě to nestíhám. To samé platí u ostatních, ale jako bavím se s nima normálně, jo. Jík pořád, že jo, se bavíme na Skypeu, i když teda je fakt, že už tam moc nechodí teďko v poslední době. A jinak i ostatní z týmní party, takže bavím se normálně s ostatníma. Jinak dám vám k videu na sebe kontakt, kdybyste mě chtěli, tak si mě můžete přidat na Skypeu, ale upozorňuji předem, že bych radši kontakty na lidi, kteří se chtějí bavit i o normálních věcech, nejenom třeba o Pokémonech a tak, o nějaký. To mě jako nebaví, jo, takže to potom blokuju. Takže no, jako možná, že se na mě naštvete teďko, ale no, je to potom trošku otravný, když 10 lidí vám říká, jak co udělat v Pokémoní hře. Jako rád poradím, samozřejmě, ale tak když tak napište zprávu, kdybyste si nevěděli s něčím rady. Ale řešit to každý den něco, tak bohužel na to nemám nervy. Takže spíš uvítám už trošku starší lidi, který jestli to tam někdo sleduje a se kterýma se dá pokecat o víc věcech. Teď nebudu znít jako nějaký machr asi, nebo to vyznělo blbě, ale jenom jsem chtěl, abyste to věděli. Jinak proti nikomu samozřejmě nic nemám. Tak, co dál? No, ani nevím, co víc jako řešit. Vlastně jsem řekl asi všechno, co bylo podstatné. Takže jsem rád, že jste to vydrželi se mnou tu dobu, že ty videa vás doufám zaujaly, co jsem udělal předtím a že teď ty, co budou následovat, takže se vám budou taky furt líbit a že prostě nestratí tu kvalitu nějak. Jinak, co se týče, jak dlouho budu nahrávat ještě videa, musím se asi přiznat, že jsem plánoval, že to úplně skončím už v té pauze, jak jsem teďko měl, ale ještě jsem se rozhoupal, takže hele, Dovej určitě dohraju do konce na 100%. Když jsem se vsadil s Jikem, ale nebudu říkat, co jsme se vsadili, protože jsme to nakonec tu sázku zrušili, vzhledem k tomu, co vymyslel, že by se dělalo, takže to ne. Ale chci mu dokázat, že to dohraju. A nejenom jemu, ale všem ostatním, protože, jak říkám, co jsem dohrál, tak to byly zatím jenom souboje, nebo tak, třeba ty ze Soul Silveru, ale pořádnou hru celou jsem nedohrál, takže tohle bude první konečně. No, tak konec keců. Jinak jsem ještě taky chci podotknout, že jsem rád, že mi bylo dovoleno nějak YouTubem, nebo jak to je, nahrávat video delší než 15 minut. Takže že jo, bylo nejdřív 10, pak to zvedli na 15 a teď se dají nahrávat i delší videa, takže no ale každý video bude mít tak zhruba 20 minut, protože je ono pak těžký se v tom vyznat, když nakonec vyznat, ale trvá to dlouho ta úprava, tak když jsou ty videa moc dlouhý. Takže takhle nějak to bude. To asi tak všechno, takže zdravím vás všechny, díky za podporu a zůstaňte se mnou, když to půjde. Tak jo, uvidíme se ve 101. videu, což bude The Way druhá část, anebo to bude ještě něco jiného, třeba ještě natočím něco a nevím, ještě uvidím nějaký bonus zase, nebo tak nějak. Tak jo, zatím se mějte a uvidíme se nejpozději příští pátek. Takže, čau.